Prakticky každá zločinecká organizace má vlastní tetování, které určuje, kým dotyčný v organizaci je. Tuto praxi nalezneme na celém světě, v Japonsku, ve Spojených státech, v Mexiku a v mnoha dalších státech. Já se zde zaměřím na tetování ruské a sovětské. I české kriminální prostředí má svoji tetovací kulturu, nikoliv tak propracovanou, jako je ta ruská. V tomto videu se nebudu věnovat pouze tetování vězeňskému, ale celkově kriminálnímu, které vzniká i mimo mříže ruských věznic. Taktéž se dozvíte zajímavé informace o vzniku a historii ruské mafie. V pátrání po původu tohoto tetování se musíme vrátit až do období vlády cara Petra Velikého, přesněji do roku 1691. Tehdy bylo povoleno použití tetování pro cejchování vězňů. Původní cejch měl podobu ruského orla, tedy ruského státního znaku, a byl tetován na tváře odsouzeného. V té době se tetování v carském Rusku začalo běžně používat pro označení kriminálníků a vojenských dezertérů. Mělo sloužit jako potupa a doživotní varování před takovouto osobou. Tetování mělo tyto osoby separovat od zbytku ruské společnosti, což se v budoucnosti ukázalo jako chyba. Dezertéři byli označováni symbolem propíchnutého kříže na levém předloktí. V době vlády carevny Kateřiny Veliké cejch orla vymizel a zločinci odsouzeni k těžkým pracím měli vytetováno na čele nebo na tvářích vor, což je ruský zloděj. V roce 1846 bylo slovo vor vyměněno za slovo kat, což je slangový výraz pro zloděje. Význam však zůstal nezměněn. Doplňkovým znakem bylo tetování na lopatce a na pravém předloktí, které označovalo určité zařazení vězně. Například písmeno B se využívalo pro dříve uprchlé vězně. Takto označkovaní zločinci se začali organizovat ve skupinách, které se koncem 19. století navzájem propojily a vznikla tak ruská mafie, tehdy nazývaná Blatný svět. Jeho představitelé se začali nazývat vorové nebo blatní. Postupně začali být na svá tetování hrdí a začali je využívat jako zastrašující prvek. Nejvyšší kastou carských věznic byli tzv. Pachani, což byli nadaní profesionální zloději. Začátkem 20. století se tito blatní začali sami tetovat složitějšími motivy a zde se začalo formovat kriminální tetování, tak jak ho známe dnes. Už v té době tetování poukazovalo na pozici dané osoby. Epicentry těchto tetování byly města Petrohrad, Moskva a dálně východní Sachalin. Žádný blatný nesměl být zaměstnán, být členem politické strany nebo pracovat pro státní orgány. Tato tradice se udržela až do dnešních dní. Taktéž začal vznikat specifický slangový jazyk označovaný jako blatný jazyk nebo fenia. Ten se používá do dnešních dní a hojně se využívá v konverzacích na sociálních sítích. Nyní zpět do carského Ruska. Přišla první světová válka a socialistická revoluce. Lenin označil těsně po revoluci blatné jako třídu podobnou proletariátu a začali být více protežováni, zejména ve věznicích. Jejich původní, nezáviděníhodné místo dostali političtí vězni. V této době začali ruští kriminálníci přebírat motivy britských a amerických námořníků, což jsou kotvy, srdce, letící ptáci a tak dále. Tento styl se dodnes používá a je označován jako old school. Taktéž začaly být populární motivy se satirickým vyobrazením sovětských vůdců. Samotným motivům se však podrobněji budu věnovat v kapitole Motivy. Během druhé světové války drasticky narostla vězeňská populace, jelikož lidé byli tehdy tvrdě souzeni za sebemenší přestupky. V důsledku toho vzrostla touha profesionálních zločinců se od těch běžných vězňů důrazně odlišit a složitost motivů byla opět rozšířena. Během druhé světové války taktéž došlo k velkému rozkolu mezi vězni. Rudá armáda totiž začala verbovat vězně do tzv. Trestných praporů, kteří byli odváženi mimo vězení na frontu. Mnoho vězňů to pochopilo jako příležitost získat předčasně svobodu. Tím však porušili pravidla blatného světa, který zakazoval službu ve státních orgánech. Vznikl tak rozkol, který profesionální zločince rozdělil do tábora vorů, kteří zůstali věrní dávným zásadám, a do tábora tzv. Suk, kteří se rozhodli dočasně sloužit v armádě.
Mnoho z těchto vojáků se však po válce dostalo zpět do vězení a začala násilná válka mezi těmito skupinami, která trvala od roku 1945 do roku 1953. Tetování v této válce určovalo příslušnost k jedné nebo k druhé skupině. Během poválečné doby se tetovací praxe ustálila a bylo možné z motivů vyčíst snad vše o jeho nositeli, jeho postavení, zločineckou specifikaci, jeho úspěchy i neúspěchy a místa, kde pobýval. Od 50. do 80. let se vězeňské službě a policii podařilo tento složitý jazyk částečně dekódovat a doba jeho největší slávy pomalu začala končit. V roce 1985 Gorbačov odstartoval takzvanou perestrojku, což měla být přestavba sovětské ekonomiky a společnosti. Byl to jistý pokus o spojení socialistického centrálního plánování s tržním systémem. V té době začala v celém Sovětském svazu vznikat soukromá tetovací studia, která pohled na tetování v sovětské společnosti částečně změnila. Rozpad Sovětského svazu v roce 1991 neomezil nastavenou tradici pouze na Rusko, ale rozšířené je dodnes ve všech postsovětských republikách. Určitě nemusím zmiňovat, že aplikace tetování ve věznicích není povolena, zejména kvůli hygienickým podmínkám. Ale pokud jste někdy viděli vězeňské tetování, tak jste si určitě všimli, že má často modrou barvu a rozpité okraje. To vzniká v důsledku použití nekvalitní barvy. V ruských věznicích se jako barvivo používají saze, které vznikají tak, že se zapálí gumová pata boty a ohořelý konec se seškrábe. Tyto saze následně smíchají s močí a barvivo je na světě. Moč se využívá namísto vody kvůli její sterilitě. Taktéž se používá inkoust z kuličkového pera. Určitě nemusím zmiňovat, že takové barvivo může být zdraví nebezpečné. Co se týče nástrojů, tak i tam jsou vězni vynalézaví. Často se používá naostřená šicí jehla nebo nabroušená struna z kytary. Takové nástroje se často ostří naprosto primitivními způsoby, například třením o kovové předměty. Takové nástroje jsou slangově označovány jako pčolka, česky včela, nebo šilo, česky žihadlo. Samotná aplikace probíhá buď čistě ručně, takže tatér obraz se manuálně vpichuje, v dnešním pojetí se to dá nazvat jako handpoke, nebo jehlu připevní například k holícímu strojku, který následně funguje jako tetovací stroj. Takový improvizovaný tetovací stroj je označován jako mašina. Tatéři jsou ve vězení velice respektovanými osobami a jsou označováni jako kolščiky, česky píchači. Mimo vězeňský systém se většinou využívají naprosto konvenční způsoby tetování. Mnoho mafií má svého v úvozovkách smluvního tatéra, který na jejich tělech odvádí naprosto profesionální práci s použitím kvalitního a certifikovaného barviva. Kriminálníkovo tetování se nazývá oblek nebo frak. Ve vězení i na svobodě tetování definuje pozici a minulost jeho nositele. Tetování však není pouze mužská záležitost, své vlastní motivy mají i ženy. Ne každé tetování v této kultuře je však dobrovolné a poukazuje na významné postavení a zásluhy nositele. Objevuje se zde i tetování nedobrovolné, které poukazuje na nízké postavení a na opovržení hodné zločiny. Mezi takové zločiny patří například znásilnění, násilí na děti nebo nesplacení dluhů jinému zloději. Také se vyskytují tetování, které mají dehonestovat etnický původ nositele. Taková tetování se objevují hlavně u vězňů ze střední Asie, kteří jsou ve výkonu trestu v ruských věznicích. Pokud se zjistí, že nositel má tetování neoprávněně, tak vor nařídí jeho odstranění. Takové odstranění je velice bolestivé, jelikož bývá odstraňováno brusným papírem, kusem cihly, nožem nebo skleněným střepem. Určitě nejvýraznějším prvkem ruského kriminálního tetování jsou osmicípé hvězdy na ramenech nebo na kolenech. Tyto hvězdy označují vora v zákoně, vysoce postaveného zločince. Hvězdy na kolenou ukazují na to, že nositel před nikým nikdy nepoklekne. Mnoho z vás jistě zná tetování slzy pod okem, který však nesymbolizuje vraha, ale osobu, která byla a je pravidelně znásilňována. Dalším velice významným symbolem je ostnatý drát na čele, ten označuje vězně odsouzeného k doživotnímu trestu a odkazuje na Ježíšovu trnovou korunu.
Dalším zajímavým motivem jsou nárameníky a epolety. Je to tradiční prvek poukazující na vysokou hierarchickou pozici zločince. Stejně jako v armádě označují důstojnický sbor a počet hvězd v náramenicích ukazuje na význačnost jeho nositele. V generálských epoletách se setkáváme nejen s hvězdami, ale i s lebkami nebo se slovními zkratkami. Lebka v náramenicích označuje vraha. Nárameník propíchnutý dýkou znamená, že nositel zavraždil policistu. Nárameníky mimo silné pozice nositele odkazují také na odpor k fyzické práci. Dalším motivem, převzatým od bezpečnostních složek, je policejní odznak ve spojení s číslem 243, což ukazuje, že nositel byl odsouzený za ublížení na zdraví. Číslo 243 odkazuje na paragraf v kalifornském trestním zákoníku. Také se používá motiv medailí. Carské značí nenávist k autoritám a sovětské značí zásluhy. U vězňů často nalezneme náboženské pravoslavné motivy, které většinou s vírou nesouvisí. Nejvýraznějším náboženským tetováním je kostel přes záda, který symbolizuje věznici, a počet kostelních věží odkazuje na počet let strávených ve věznici nebo na počet odsouzení. Kostelní zvony zase odkazují na počet trestů vykonaných v plné délce. Tetování kostela je často doplněno větou "Kostel je dům boží", což je parafráze věty "Vězení je dům zločince". Madonna s malým Ježíškem ukazuje, že nositel nikdy nezradil své blízké a není informátorem úřadů. Velký kříž na hrudi poukazuje na vysokou pozici nositele. Vysmívající se ďáblova hlava ukazuje na nenávist vůči úřadům. Dále bych se chtěl věnovat politickým motivům. V sovětské éře byly velice populární portréty zahraničních státníků. Měly symbolizovat odpor k sovětské vládě a příklon k jiným státním režimům. Naopak se objevovaly portréty sovětských vůdců, kteří byli vyobrazeni jako čerti s rohy. Objevují se i symboly národně socialistického hnutí, které však neodkazují na sounáležitost ideologií, ale odpor k současnému státnímu zřízení a státním orgánům. Tyto tetování byly nejpopulárnější po druhé světové válce, kdy symbolizovaly odpor ke komunistické straně a Stalinovi. Dříve bylo velice časté i tetování s antisemitskými motivy, což souviselo s tím, že mnoho z prvních čelních představitelů komunistické vlády bylo židovského původu. Často se také používají zkratkovitá slova, jejichž původní význam je naprosto odlišný. Například Bog, což rusky znamená Bůh. Slangově je to byl odsouzen státem. Již zmiňované kot je zkratka výrazu původní obyvatel věznice. Mir, což je rusky svět, znamená napraví mě pouze poprava. Lord je zkratka pro větu policajtům se pomstí vlastní děti. Nebo pilot, což znamená pamatuj si a miluj jen sebe. Nalezneme zde i věty, které často odkazují na kriminální život. Například neuznávám sovětské zákony, řídím se pouze zákony, které si tvořím ve své hlavě. Nebo ať nenávidí, hlavně aby se báli. I zde však nalezneme slovní nedobrovolné tetování. Příkladem je nepřítel lidu nebo kulak. Objevují se zde i zvířecí motivy. Například letící ptáci odkazují na touhu po svobodě. Koza zase ukazuje na informátora, jelikož ji považují za zvíře bez cti. Had obtočený kolem krku označuje narkomana. Pavučina, v jejímž středu je pavouk, označuje život zasvěcený zločinu a pavouk lezoucí ze sítě značí pokus o napravení nositele. Oblíbeným zvířetem je kočka, která je tradičně definována jako předobraz zloděje. Je-li například kočka osamocená, tak nositel působil sám, a pokud jsou kočky vytetovány v houfu, tak to značí, že nositel byl členem organizované skupiny. Nyní se přesuneme na prsty. Zde nalezneme tetování ve formě prstenů, které se vyvinulo v průběhu 40. a 50. let. Uvnitř prstenů se nachází různé symboly, například koruna, která o nositeli říká, že je vysoko postavený. Na druhou stranu srdce označuje opovrhovaného zločince, odsouzeného za znásilnění. Bílý kříž v černém prstenu značí, že vězeň pobýval delší dobu na samovazbě. Využívají se však i naprosto jednoduché motivy, jako jsou čáry a tečky. Může to být například jednoduchý motiv slunce, jehož paprsky symbolizují počet let za mřížemi, nebo 5 teček, přičemž 4 tečky okolo symbolizují zdi a 5. uprostřed symbolizuje vězně mezi těmito zdmi.
Ruské kriminální tetování v dnešní době nalezneme v mnoha filmech či v počítačových hrách. Většinou však toto tetování hraje roli dodatečného prvku, který má zvyšovat autentičnost daného díla. Nejvýraznějším snímkem, který se na samotné tetování zaměřuje a nefiguruje v něm pouze jako kulisa, je britský film Východní přísliby. Hlavní roli v něm zastává známý herec Viggo Mortensen, který zde hraje roli Rusa Nikolaje, který pracuje pro mafiánskou rodinu jako řidič. Celý děj se odehrává v pochmurném Londýně v období Vánoc, což filmu dodává určitou atmosféru. Nikolaj však postupně začne stoupat na hierarchickém žebříčku, což bude souviset i s jeho tetováním. Pokud vás moje video zaujalo, nebo pokud vás ruskojazyčný zločin zajímá více, tak si tento film určitě pusťte, nebudete litovat. I přesto, že systém těchto tetování je velice rozsáhlý a složitý a má velice rozvětvenou historii, tak doufám, že jsem vám dokázal částečně poodhalit tajemství ruského kriminálního tetování a dozvěděli jste se něco nového. Máte i vy nějaké zajímavé tetování? Nebo máte nějaké neprofesionálně provedené tetování, na které jste ale hrdí? Pochlubte se v komentářích. Děkuji vám za sledování mého videa a pokud se vám moje tvorba líbí, tak mi tam hoďte odběr, moc mi to pomůže v rozvoji tohoto kanálu. Pokud byste chtěli podpořit moji práci, tak můžete kliknout na tlačítko díky a ukázat mi zvýrazněným komentářem svoji podporu. Každé jedné podpory si moc vážím. Budu se na vás zase těšit u dalšího videa.